A nakonec to mě baví nejvíc na těch hrách nových. Když ty začátky objevujete, poznáváte, jak to funguje, co je nového, jak co s tím. Sice vypadá to jako blbec, když nevíte půlku věcí, nějakých jasných. Ale to je riziko povolání, že když nesete kůži na YouTube, že občas vás někdo setře. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u třetího dílu z hry Island Paradise. Tak a znovu jsem se nahrál do hry a opět je svítání, teda předpokládám, že to je, jo, pár to, že jo, svítání. Tady přesně na tohle místě před tím baráčkem, doufám, vím, teda předpokládám, že to je. Tak, no, že jak tady funguje ta noc, den, vlastně ráno, nebo když se nahrajete, tak taky ráno vždycky, asi, nevím, jestli tady zažijete noc, nevím. Zajk, tak minule jsme se teda naučili nějaké ty základy hry, že jo, postavili jsme se nějakou parádní základní výbavu. No, zůstává to nastavený. Jo, vlastně nějak napadlo minule, jsem furt říkal, že jo, že nemůžu umřít a tak vlastně asi, nevím, možnost mě napadla, že umřu hlady, že jo, to třeba možnost je. Hlady, že boží zí. A když se postídáme, paráda. Tak, dneska se pustíme, jak jsme říkali, do stavby. Do stavby tý farmářského domečku, co potřebujeme, a tady těch věcí okolo farmaření. Já se jenom vydám sklo. Tady je spousta skla, a tady železo, no, to je sklo všechno, všechno sklo. Já se vydám naproti do toho původního, na ten původní ostrov, trošku se tam podívat, se tam třeba obnovilo to železo, že to potřebujeme. Tak tam podíváme rovnou, podíváme, co tam zůstalo vůbec. Že nějakou plodinu, jestli se tam už kubneme na cestu. Ještě teď jenom, kde to bylo ovšem, jestli dobrým směrem dost. Docela ty to fakt mě zajímá, jak tady bude dál fungovat ta hra. Pokračovat, zatím je tady toho víc, než jsem čekal, opravdu. Těch zařízení a všeho možného strojů. Čekej tady dolů, že jo. Jo, tady tu jsme přišli, tady, já teď někdy z nich, teď jsou dva teda ty mosty rozestavený. Jeden je ten forest, ne, tam co, měla být ta šipka na té mapě. Hele, flaška, to se musí obnovovat, to bych určitě sebral, jsem šel nahoru. No, dobře, no ne, možná ne. Ale tady to jo, tady určitě to železo zase sbíral, jsem si jistý, takže se asi obnovuje. No, je to logický, že jo. Když se nedá nikde těžit, teda se jenom takhle sbírat to železo, bude to potřeba na ten forge, na to železo tavit. Asi by vám za chvilku došel dost. Jo, ta železá sekera, no, je další záhada. Kde se vyrábí ta hlava na tu železou sekeru? To je mi záhadou. Jo, jinak vlastně z druhé strany bylo vidět, pak jsem si všiml, že tady vlastně cesta z druhé strany pokračuje, že tady se taky má stavět nějaký most evidentně. Že tam je vidět, že tam je jakoby cesta, takže... Tak jaký měl být most potom? Zajk, tady je ten můj první parádní kousek, co jsem postavil. Zajímalo by mě, jestli můžu do té vody spadnout. To by se stalo, kdybych přeskočil. Někdy to otestuje, až to uložím a nebudu mít do čeho píchnout. Tak to zkusím otestovat. Tak, jsme tady. A myslím, že se tady asi obnovuje celá evidentně. Možná i ta kukuřice a takový ono sbírá vůbec na to cenu. Spíš takhle oběhnu jenom to, skrz to železo, takhle, co tady uvidím cestou. Zaběhneme do toho bývalýho baráčku mýho. Jestli jsme tam něco nezapomněli důležitýho, ale myslím, že ne. To bych si nedovolil, hrapím se, když jsme tady. Využijem toho. Jo a dalšího, že jsem se na to včas vzpomněl, když jsem tady zrovna. Jsem si chtěl pojít, jestli se dá něco koupit tady u toho tradera. Teda prodat spíš vlastně, ne koupit. No. Čekej, to je znovu tady ta voda, no vidě, tak se to asi obnovuje. Čekej, food trader, jako tenhle stůl, jo, je vlastně byl. Můžeme prodat, ne, koupit, prodat můžeme, hele, kukuřici, ale to zají roste. Dostaneme bronzovou epines. No tak tady toho roste všude okolo, navíc se to obnovuje. Tady se dá vydělávat zadarmo. Má to asi teda po 10 kouskách, že jo, vlastně bylo to balení. Nevím, jak jsme prodávali rajčátka. Takže bych si tady takhle viděl na nějaký to štěstí a koupil si nějaký stolek. Bych tady něco pozbíral.
Víte co, ačka, já se právě rovná na to baráčku teda zatím, kde jsme předtím bývali. Jestli jsme tam něco nezabudli. Potáty, no ty, no a pak tady ty teda něco pozbírám. Nebo byl ten ostrov a něco střelíme. Si vyděláme nějaké, nějakou tu měnu místní. Jenom tady nakouknu, jestli se něco nezapomněli. Důležitý, jo, ty já to žele to tady všude, to je paráda, to bude ingotu. A hle, domečku, a tu, ty šutry tady furt jsou, ty co načekal? Klacky, no, jak jsem na tom váhově, no. Já jsem taky vzal s sebou ten bordel, všechen koukám, tak mám na to náhradní. No, ty šutry nepotřebuji asi nutně. Nutně, dobře, tak já to teď obstřihnu, či asi nepotřebujete koukat tady, dívej. Pět minut běhám dokola a sbír a trhám ovoce a zeleninu. Takže tady něco zkusím natrát, zkusím něco prodat, no. Tak, něco jsem nazbíral, nicméně už jsem teda přetížený, jak vidíte. Takže půjdu něco prodat. Mám to požadaně, tam bylo jsem to celý vyzbíral, když jsem šel k nahoru tady. Všechno škubu. Rajčata všechno, tak až. Takže sel, jo. Čekaj, takže brambory, jo, takže můžu prodat pět, jo, jako. Ne, ty mám prostě tak, kladem, no. Stanem pět happiness, jo, další. Jo? Počkej. Máme počítat. Kolika se prodá po táto? Je to se po pěti balíček, aha, tak ještě pět dalších můžeme. Jo, dobrý, ok. Tyhle jsou po kukuřice taky po pěti, jo, tak rejčata byly po deseti předtím. To by zvátlo, takže to je ještě sedmkrát, jo, můžeme. Tak rejčata si když tak necháme, ale to stále zbytek nechá na vaření. Nazbíral jsem fiber, mraky. Železa, kolik máme? Železa 38. Taky ty klacky jsem dostával z těch keřů. No a dobrý, kolik máme pines? 35. Dobrý, semínka, počkej, ještě semínka, tak vlastně tak asi nebudu potřebovat, nějaký doma mám. Takže ještě 5 můžeme, jo, střelit. Jo, máme 40, no myslím, že nějaký tam stůl stál tudíž 30, ne? A to byl stříbrný. Ne, nepřijdu ke stříbrný, je, ty blbý, no tak nic, tak to je všechno. Asi, no jako, ještě bych mohl třeba vydělávat, ale zatím to necháme, ať tyhle. Máme trošku pestřejší tu náplň dneska taky zase, že jo, jdeme domů. Jdeme jde můj, no ještě tady možná nějaký to železo se našlo vlastně. Tady tudy jsem šel prakticky, tam spíš na tu druhou stranu, bo nějaký železo asi pravděpodobně. A dobrý, jak nějaký máme. Jo, vidíte, no tam je to vidět, že tam vede cesta, tam doprava, přes ten dílík, tam asi bude nějaký most, taky musel postavit, nebo něco. Něco. Jo, máme to až budu stavět, no tady jo. Ty jole. Seymourův Island. Je to ten Forest Bridge, no nevím. Vypadá to jako forest, jako že nějaký les. Myslím, to ono. Úplně. Cajk. No je to železo naspornovaný, nevidím, ale bylo tady spousta tamhle z té strany na té hoře, nebo kopci větším, že jo, tam jsem to moc nešmejděl. Takže se ještě, tu, jak sám přelez ten plot. Čekaj, tam mě to určitě nepustí, já bych nemohl dolů asi, no tam nemůžu spadnout, dobrý. Jo, jestli, že tady, no to je spíš to sklo teda. Tady nějaký železo, tady ještě tak spousta dalších zase. To jsem všechno rozbíral, no dobrý, jak to nechadem. Nevím něco robiť. Tak, tady jsme na té mojí farmičce, jo. Tak, další pokuse budou dneska. Pokuse. No počká, jsi nějaký hřebíky, jak to tady dál všechno nebudu. Počkej, tak už jsem mohl dávno dělat u sebe ty hřebíky, ty ve. Trošku mysli. Nevím, těch tady nějaké 50. Myslím, že do něčeho tam potřebujeme 60 minimálně. Takže jen to železo oka. Přemýšlím, ještě tady jdou bednout ty velče, to a začíná mít trošku dost už všude. Tak a vyrobíme si jako první teda tohle, jo, ten domeček. No a nevím, a kam se myslí, že se má dát, jako. Nemá se s tím pak nějak tyhle, tohle nahradit, doufám, že mě to odsaď nějak nevykopne nebo něco, nezmizí mi všechny moje věci. Doufejme. Jo, takže potřebujeme jo, ty pilary a panely, takže potřebujeme velký klády, že jo, byly pilary. Tam nějaký jsou, že jo, to jsou tyhle.
44 a vyrábí to dva pilary, dva sloupy z jedné klády, jo. Nevím, tak to dáme 20, to je 40, počítám třeba najít framey, ty panely, takže klidně takhle 40, bude jich 80 těch sloupů, tak bude chvíli trvat, už tam naskakujou. Tak hřebíky máme nějaký, když já třebujeme trošku se vyklidit tady, vyklidnit, na jístku kam taky potřebujeme něčeho, se, nějaký to jídlo mohu vzít klidně, jsem na uvaření ještě, a jak něco máme, rajčata můžu už vejkat vlastně z těch sátím z něj, nevím, s tím červem a tedy. Vodu tady se tím odložíme. Počkej, já jsem vlastně sbíral čistou z té studny, vlastně, pravda. Pravdu máš, karliku, karliku. Tak, co tady máme? Co nějak, čekej, shift, shift, control, jo, control. Control a levý. Čekaj, no, to asi všechno teď budu potřebovat, jo. Tady ty věcičky, určitě laná. Co nebudu potřebovat, tady jen semena. No, jeden klacek by tady zbyl, takhle ve stek, takhle. Hřebíky, jo, tady ta hlína. Červík a sveplný kompletně. A budíš. To se nějak vyřeší potom. Nějak se to samo vyřeší, tak. OK. Jak jsme na tom se sloupama? Máme nějaký? Máme, ještě se vyrábí spousta dalších. Tak, tady potřebujeme plenky a nailsy, to by tam dělit měli. No, ještě prkeny očka, tady už se to vlastně. Jsem vyráběl nějaký za jízdy, tak. Dobrý, paráda, takže můžeme dál dělat. Je sfutivem, jak jsem ztracený. Potřebujeme panely, jo. Sloupy už dejme tomu se vyrábí. Panely se dělají, potřebujeme ten frame, jo. A další sloupy a prkna, jo. A ten frame potřebujeme. Kolik potřebuje těch ty vole do pytla sepatu? 8. 8 panelů, dobře. Takže třeba 8 frameů, jo. Co tam není? Rybíky a plenky, ne? Wood plank. To tam je všechno? Plenky. Hřebíky? Ne, je to zaplý. To vyrábí vlastně. Počkej, už tady je. Plenky. 6 prken a jeden hřebík. Jde. Hřebík. Prkno. Hej, ty vole, já to chci postavit, už tady je. No jakože teď to jedou ty sloupy, nebo co, počkej, zkusíš si, že sloupy. Ne, do pytle. Woodframe, na woodframe třeba dřevěný prkro. A hřebík. Hřebík, dřevěný prkro. No, to je něco, co já nevidím, nebo co se přehlížím. Panel, pilar, frame plank. Hej, co je? Proč to nefunguje? Teď jsem jako trošku zklamaný. Já se ho chci postavit. Proč to nejde? Turn off. Do vyprvu, teď to zapnu. Tak, čekaj, zkusím dát pryč. A znova to tam dát. Maximální váha, jo, jasně. Takhle. Nevím, sloupy se nějak ne to. No tak já nevím, no tak ty vole, ovšem. To je docela zklamání.
Tak, trošičku jsem pátral, nicméně nakonec jsem na to přišel sám, protože, že jo, když se podíváte na ten woodframe, tak tam jsou nails, jenomže, že jo, já to mám totiž skrepový hřebíky a oni to mají pravděpodobně bejt, ty, co se vyrábějí tady, ty normální, že, evidentně. Takže tím to asi bude, tudíž dáme David stavit tady ten skrep nějaký, a já na Čechen. Češky. Takhle. Tak tady rozporcujeme. Šest. Ještě něco tam narvem. Tak, už kolik toho je. Takhle, tohle zapneme. A nějaký palivo? Máme palivo. Tak, odsaď vezmeme fočajren. A tady vyrobí. Počkej. To fakt potřebuji na jeden panel. Jo, to je docela dost v tom případě. Jak napadá, že musí to asi být v tom zase, že bych si typnul. Takže, no, nechci. Ono zmizelo, že on vždycky skočí, jak blbě. Takže patero hřebíku, jo. Takže máme na pět panelů zatím. Uf, no tak třeba to ještě musím na železo. To jsem netušil trošku. No jinak je jednoduchý. No dobře, ale další pokrok nastal. Necháme to vyrábět, já nechci tady to palivo zbytečně. No, to tak rychlý není, já se objevím svůj jak traderovi. Jenom. Jestli jsme mohli pořídit nějaký ten NT stolek, ale myslím, že to bylo za tu stříbrnou měnu, a to já nevím, kde dostaneme. Nevím, jestli jste moc fakt hr, jestli počkej, kam běžím tam. Na to později nenarazíme, ale. Ale. Tak, co jsi to chtěl? Počkej, jo, taky jsem nekoukal tady, jestli se nedá prodávat, nedá. Já, počkej, tohle je za. No, musím koupit jako při nejhorším tu bronzovou, teda bronzovou, na tu jenom sekeru, že jo, jako. Jako proč ne? Ale tohle. Tady já nevím, jako se na tom nedá měnit ta bronzová za stříbrnou na tom pan čopu. Ale k tomu se nedostanu, že to je za stříbrný ten stolek, takže nevím, tenhle je taky za stříbrný, tohle je ten. Ten jsou bronzový, to je dekorativní, taky za stříbrný. Tak ti nevím, no. Právě tu nic nemůžem. Tak ti nevím, no, jako tohle nevím, jestli jako. Počkej, tady to je. Nějaký frame. Druhý krok konstrukce. Podlaha je použita k dodělání mostu. Aby jsme přešli na další Island. Most. Ostrov. No to jo, ale první krok je co? Jako, ani nepíšu. Nic. Jsem asi moc vepředu. Já nevím, na tu sekeru. Trácet, nevím. Jo, taky jsem, když už se teda tam švejdila diskuzi a to, tak jsem zjistil, že to je železnou hlavu. Prý máme někde najít nějakou starou sekeru rozbitou, třeba, nebo ten pickaxe rozbitý, a přetavit to ve forčce. A že nám to dá jakoby novou hlavu na tu sekeru, tak uvidíme. No, takže tady jsme nikterak neuspěli, no. Bohužel. Kytky nějak, ty nejsou to ty. Co se dají prodávat, nejsou. Evidentně. Nic, okáčky, já se, když jsem se šel, jak se tady zahlít nějaký železo, tady tu asi muset sbírat každý vajíčko, teda koukám, když mě takhle převezla ta hra. Skleněný panel, to byl asi na ten skleník, potom bych si typnul, ne? Taky nějaký. A tam asi byl, jsem tady žádně neviděl, taky jsem ty věď, asi možná si spletu s jinou hrou, protože přece jenom těch prvních pohledů už je spousta, ale já jsem za to, že jsem tady někde otevřel nebo viděl jakože nějaký jezírko na ryby nebo něco takového, jako rybářský molo nebo něco takového, sádky se tady dají vyrábět, ale to sice tady neviděl, nevím. Tak nevím, nejsem si jistý úplně. Dobrý, takže to jsme tady oškubali. Flaša, berem. Já jsem koukal těch všech baráků, ale asi jo. No tam bez tak většinou nic není, ale vzadu jsme koukali do něj třeba. Já si myslím, že jo, asi. Jsme šli o to jezera, jo, tady jsme šli o to jezera. Tady je taková lina, nevím si.
Tak jako momentálně nějaký místo mám, taky můžeme vzít. Zkusíme ji přetavit třeba z toho, co vždy máme. Tady nic není, ne. Máme naproti, jsem nekoukal. Jsem tak koukal, že jsem nekoukal, ale určitě jsme jich dělali nějaký žel. Jo, tady je ta vlastně tak, jo, tady je ta sláma, jasně. Jo, kompostér, no, tak bychom se asi teda udělat. Tady je spousta písku. Spousta těch flašek prázdných zase. Cash. Ty jo, tam taky kam vede, no, na, jako kráda, jako pěkná, se zase musí nechat. Ty flašky jsou tady všude opravdu. Na té skládry, nebo co to teda má být. Písek. Zbíráme, co můžeme teda ještě. Když už jsme tu z výletu. Ten písek se taky obnovuje. Tohle, že by to... Počkej, to jsou oni, hele, to jsou oni. A žlutý. To jsou oni, ty kytky, co se jí škubat. A žlutý jsou tu, ne? Mám je prodávat. Čekaj, za to... Ne, to bylo vlastně na tu rybu se dostával ty bronzový, no. Jak to... Jo, no space, teď vidím. Já jsem těžkej, kam to mizí? Jo, jsem to mizí, no proto. Já, tak zapomněl jsem těžkej, dobrý, jak mizíme. No, kolik mám těch kytek? Jednu várku bych prodat mohl. Ale nevím, jestli nebo třeba ty něco důležitějšího. Ne, počkej, to není ten. Tady mimochodem nic není taky, to není ten trader. Ani je tamhle, není, jsem domů. Už tam snad budeme mít něco na paneli. Ať to dostavíme v tomhle díle, opravdu. Nějaký železo jsme se naškubali. No, musel občas oběhnout trošku, tyhle to železo nám už nějaký naproti ještě se bude válet. Určitě, určitě. Tak, říkám tady. Teď to hoří zbytečně. Zcela. 6. 6, tak. 6 těch máme. Nějaké další hřebíci, teda z toho asi ze všeho. Nějáme ze všeho. Počkej, já jsem to nezap, ale zase už jo. Tak nějaký 10, jo. Tak, ach jo. Ta hlava, ta hlava. Jo, barva se z toho dá vyrobit. A tady tam už, je to jenom na prodej, teda čistě jenom na prodej. Jo. Můžu nějak vypěstovat. Zatím se to schováme, třeba z toho nějaký semenový žnímem. Dobře, no já se udělám tu česku teda teď, když čekáme se. Protože tohle začínáme je únosný. Ne, tady. Jsem třeba hlík hřebíky, tam jsou. Ne, něco tam chybí. Prkna, nakládá lano. Silano, ne? Silano, ale to je taky jiný, wait. Asi tady. Ne, tak nemám lano žádný, jo. Už nic dělali asi. Ale siť, kvěle, no, tady dělám nějaký lano rovnou předtím. Fiberu teď máme, koukám. Poko hodně. Sakra, kde je to lano tady? Někde se dláhne zatím. Asi chvilku počkám hold, no ještě na tu bláznivou. Teď práce s hřebíkama, 7. Tak trvá taky dlouho. Počkej, počkej, ježíš, kolik to se vyrábí těch hřebíků, očkám, to asi nebude dělat. Jo, on to dělá po 20, on to dělá po 10, aha. A no, tak nevadí. Nevadí, už to rozjetý, necháme ty zabavu dělat na všechno ty hřebíky, si myslím. Předtím myslím. Jestli ještě chvíli počkáme, dáme tam tu bedínku, šup. Šup, lano. Jsou tam 4, jo. Už teď, tak. No, paráda. Jej, vodu se můžeme dát. Bych mohl dát vařit pomalu, tady mám prázdnou flašu. No, tady udělám to na té bedny potom. Co tady vytvoříme. Mohl bych teda čekat, čím to bylo kontrolem, že jo, tohle tam máme. No sice máme, ale moc to nestekuje, do pytle, ty vole. Aha, tak já tady mám kouka místa, ty vole, moc to nestekuje. To je to sláma, to se používá na kompost. A jen kytkám. Nějaký místo, ty ve kovadlina, jo, jsem chtěl zkusit tý. Fočce, tam už asi dohořelo.
Jel se ty vole, čekaj, kde dělám nějaký klacky u sebe, ježiš, palivový dříví, jo. Takhle balíček 10, jsem zmenil se steku jednoho. Či už se tady asi dohořelo, co asi typu, ne, ještě se drží, já mám už je hotový do konce. Kolik mám toho železa, 7 mi zbylo, asi necháme, kdyby něco. Je mi náhodou. Dobrý, tak to už asi tolik nepotřebuji teď. Ok, jo, ještě písek, bordel, strašnej, hroznej. Tak, ty vole, strašný, jak to vypadá tady? Spustě, sekunda a jo, to. Tak, jsou tam ty hřebíky, že jo, takže, jo. Kolik to vyrábí, jeden frame, jo, dobře. Takže 8 jich potřebujeme, jo. No, jde, tak, konečně, postup trošku, další. To je řešili problém věčný. Ne, já vím, musíte jít tady. Vlastně já to můžu dát rovnou takhle odsaď, že jo. Takže to si dáme na nějakou jídelní. Spíš, jo. Tak. Open se smí, no a vlastně nakonec. Ostatně vlastně nemůžeme se žrát. Musím to jídlo všechno dát sebou většině, že jo. Taky něco zabere místa. Dobře, já jednu vodu vypijem, ty vič. Plně dvě, vody všude, jo, dost tolik nepřijde, já koukám. Dobře, budeme dát celou ty brambory, nám se mají ty kytky prostě. Tohle mu to jako koukám neváží nic, ale místo co zabírá, jako, a nesmím dát sebou taky všude úplně. Tak, to bylo tohle, prázdnou flašku, budeme skladovat tady. Dostal jsem prázdnou, jsem se ani nevšiml, počkej. Jo, dostaneme prázdnou zpátky, ok. OK, obej. Tak. Dobře. Dobře, uvaříme tu vodu. Kolik tam bylo? 5? Máme tam teda něco uvařit ještě. Jestli tam vůbec tady ty suroviny jsou, tak. A ty brambory. Bandory. Tak, jak to vypadá tady? Tady už se vyrábějí framey. Tím pádem. Je moc vyrobit panel. Třeba jeden frame, 6 penků a 2 pilary. Pilarů, nevím, jestli tam bude dost. Plenek by mělo být dost. Čekám, třeba mám ještě furt mizej sloupy tady na ten, jo. Ne, tam se nepotřebuji, počkej, kolik to můžeme spočítat. Třeba 8x, to je 16 sloupů budeme třeba, jo. 16 sloupů, plus ještě teda potom nějaký zvlášť. 16, jo, 36 sloupů ještě mám třeba, aha. To rozhodně stačit nebude. Takže tam můžeme přidat do řady další věc hned. Jo, to už bych chtěl pomoct další workbench, tyhle. 36, takže ještě máme 14 těch, jo, třeba, tak tam hodíme jako jednu 20, a je to. Nehodíme, protože tam nemáme klády už, aha, dobře. Jasná odpověď. Tak to tady trošku popílíme okolo mého hnízda. Cibule taky byla na prodej. A to chci zatím. A má slunečnice taky na prodej, všechno na prodej. A můžu divé sázet. Takže to je strašně divé složitý se k něčemu dostat. No není jen tak, divé herc prc. Tady uvidíte prkno, máte barák. Tak, no zase jsem chtěl říct, že tyhle nějaká dlouho vydržela už. Máme suroviny, máme, zmizí aspoň z inventáře. Ježiš, počkej, dělám ty sloupy tady. Koukám nějaký do pytle. Do pytle. Dělej se kroj, ježiš, to je doba zase. Oh, ty co já se naběhám. Ještě jsem takový sportovec. Čepá, tady už se dovařilo. Čekaj, něco můžeme tady, něco. Čekaj, tak to hotový vezmeme zase. Tak. Tam trošku držím pořádek. Voda. Voda má. Mohl by se ho stekovat teda, no. Kdybych mohl prosit, ale. Prosím. Prosit bych prý mohl.
A jo, jdi cajk. Jo, tady je špinavá, tak tím ještě dáme do ohniska. Tady asi jaký fire, vážně, ale ten bys not fuel. Taky nech, to nemá být fuel, to má být storage. Aha, nebo se nich líveček nějaký zakletej. Dobře. Jak jsme, hele, 8 máme hotových. Paráda. Co vyrábějí ty sloupy zbytečný. Zastavíme. No a počkej, já jsem nedal vyrobit 20, nebo už jsou. Ne, počkej, já jsem nedal vyrobit, nemám, nebylo dříví. Pravda. Tak někdy tam musím klády. No to jedno, jedno, počkej, proč mi to nedovolí, ty klády by na to byly? Dobrý, nevadí, jdeme to řešit. takže teď teoreticky, tam furt něco, něco chybí. Sum panelů. Žbučky do 60 hřebíků, to jsou taky normální hřebíky, jo. A jich tam, jo, je tam málo, no. Naštěstí jsem se tady trošku přehnal. Koukám. No, vím, necháme to tam, se vezmem k sobě, vidíme přehledně, kolik to máme. Tak já jsem se chtěl zkusit. Udělá to s tím něco. No, vidíš, počkej moment. Jaký procenta tam rozkakujou? Uvidíme, necháme to být. Chvíli a uvidíme, co nám to tady vykouzlí. Ah, hřebíky. Tak, tak teď. Teď, aleluja. Bude. No, to jsem nechtěl. No, já jsem chtěl, jsem kliknul vedle. Ne, to tam nemám. 8 panelů, 10 prken, 20 sloupů. 8 panelů, 10 prken, 20 sloupů. Jo, počkej, to jsou framey, to nejsou panely, ještě hotový. No, může to ještě víc složitější. 8x6, ještě, vole, se to budou ty. Prtele práce, to byla to neuvěřitelný. No. Jesus, počkej, malý. U sebe to dělám z terejch, sakra prkna. U sebe dělám z malejch. Ty krávo, těch, ty vole, organizace, logistika, tohle to. Kolik, 3%. Doufám, to je co, to je co vyleze. V tom případě bych je sbíral, kdybych z toho stal nějaký Forchire, nebo tak přetahoval. Přetahovaný už. Uf, dřina, tak. OK. Já jsem teď tyhle zmatený, jsem s tím rybím tím, skoro jistě jsem to někde viděl. Ale ne, počkej, jenom tam ještě uděláme pořádek, si zase jsem jenom přes těm vedle. Dobre, můžeme teda nahno jídlo spíš, červíte jaký jídlo spíš. Nějaký stavební materiály, písek, sklo, klacek. A budíš asi tak, hladka. No, uvidíme ještě co s tím, jestli to bude k něčemu užitečný. Dobře. To dáme tady ke žvanci, teda všechno ještě. Sláma, jaký to semeno. Pídělky, hýdělky. Máme mraky. Kaž, tam už nějaký ty prkrá. Tady. Se nám to tady nezadrhne, výroba. Dobrý, máme dva panely, pěkný. Pěkný, trvá to jak pes. Počkej, tři se vyrábějí. A dva máme, jo. Takže ještě tři, jen tři. Z dva. A, ještě prkno. Bude to doufám prknem. Tak. Tak, tak, teď měli panely všechny. Naklikaný, paráda. Tak, co podnikneme dál? Co konečně odhalí potom překvapení. Dál podnikneme. Pozbíráme, co můžeme. Spousta to železa. Netušil opravdu, jak cenou surovinu tady jde.
Tady to železo bláznivý. Skliječka. Skliječka dotyka. Jsi taká fajn. Odrezové skliječka. Ajk. Železo. Má drahá Terezo. Sláma. Tam začít dělat ten komposter, jo? Taky. Ne, postupně. Teď máme ten stolek, až dělám ten barák konečně. Pak teprve budeme dělat komposter. Pak to mám chaos moc. Zbytečně. Co se nedáme dole? No, taky železo. Jo, ale jo, ještě mraky koukám, jsem tady nechal. Krásný, krásný. A jestli se nám to obnovuje, tím líp. Ok, dobrý, ale jsem chtěl když původně, popravdě, když se to všechno dělá, zaběhnout traderovi, který je námhle. Já jsem měl nějakou zkratku, ty varo, tak musím hops, přeskakovat. Je sportování po ránu. Když chtěl zkusit zapnout tohle. Halo? Jo. A Fredbridge je modrý, jo. Světle modrý, protože tady jsem těž do pytle. No, jsem se zabral. Tady když viděl dva ty mosty, že jo, tady je, furt si nemůžu tak nějak uvědomit. Se nekecám. Čiči, nebyl ten jeden. Tak vem to. Vem to lempe. Halo, co to je? Tady není. Jo, teď. Tle, se zdržuješ akorát. Jo, tam je sebera tady na tom kraji. Na těch horách. Další flašky, miliony tady vidím. Ale bože, tady je co ke sbírání, teď člověk nemůže udělat krok, aby něco nemusel sbírat. Tak on to člověk nemusí sbírat, že jo. Stačí nebej cisel chvíli. Prdela nech to už, ale opravdu. Když já neodolám. Neodolám. Jasně, to já dělat farmu, no chápu. Chápu, ježiš, ale jsme u baráku válí spousta. Železa přímo. Tak, tam jsme přišli, tam je ten jeden most, no ale tam neukazuje žádná šipka. Světle modrá, tím méně. Tak nevím, a ten druhý byl tam i na té druhé straně, letiš. Jsem si skoro šůrný. Je to štreka, když to člověk proběhne. Pytle. Už to neprojde ani křovým. Když to jsme tudy. Zbíráme zase ten bordel. Já už zase, tyhle ten mor, tohle sto, ty vole. Opravdu. Nedělejte mi to tohle, ty vole. V těch hrách. Kdyby do cesty stavět neustále co ke zbíhání. Tak a tady no, tady je mouse ještě jeden. Coming soon, aha, počkej, coming soon. Už se začíná trošku vyjasňovat. Vidím. No nech to, ty vole, ještě jednou useknu ti ruku. Tak, asi bez ruky. Počkej, co to pro mě znamená coming soon? Když jsem se nemám ani snažit jako to dodělat, jo? Nebo jako dál se ti dostanu k té hře, nebo jako co? Jak to jeho chápat? Tady ten coming out. No, nevím, no. Čas to být dost ztracený. Tak jako zatím tady ještě máme furt, co vymýšlet na té straně, že jo, mojí. Kaž, jak jsem si opravit domů, jo. Nevidím to. Ale červený. No taky jsem četl, tam se někdo teda na té diskuzi ptal. Potřeba poradit teda mimochodem. Tady, že něco postavil. Nějaký level, že mu tady nefungoval, nebo jak to funguje. Tady si něco má když postavit, taky jsem zjistil. Asi. Tady ten Simonův, no a tady a pak nějaký ten upgrade mu nefungoval, nebo co. Nevím. Tady taky, já nevím, nějaký levnější, tady náhodou, nevypadá to stejně drahý. Není něco zapomenutýho, není. No, to je jedno, to je ještě asi daleko před náma. Takže není žádný jakoby návod nebo příběh, nebo co máte jakoby jako
postupovat, kam jít dál. Je to trošku mate. Nicméně jsme doma. Čekají na nás panely jistě. Čeká na nás hotová. Jo, ale mi hoří fočka, zběž. Prtele. Dveře uru. Já si hoří zběžně fo... Ty vole, 10, no tak ty vole, no tak prosím, jsem jen našel hnedka někde. No, nakonec jsem spál zběžně tyho půlku paliva. Doufám, že už nebudu potřebovat žádnou. Jednu anvil mám. No tak prosím, no tak to sbírám všude u baráku, to se netušil, to je jaké cený. Práda. Nicméně budu třeba asi nějaký palivo to udělat. Tak jsem říkal, kolik mám klacků, jak mi mizej. Musím se dělat i sklad, jo. A nějaké pět. Balíček, tak OK, a my jsme tady. Hotový, že jistě, ze vším. Ne, nevěřím tomu. Ne, něco mi chybí. Zase ty vole, co mi může chybět? Jsem panelů 10 prken. 60 hřebíků. Jo, ty prkna zase zmizely někam všechny, jo. Já to tady nedodělám, to je neuvěřitelný. Proč? Mám malou kládu, že jo? Mám. Dobře. Ta hra je vysloveně proti mě, abych to někdy dostavil. Neustále mi autoři hází klacky pod nohy. To zabere celý díl, myslím, že dneska kolik to neudělám. Nebo to zabere celý díl, tohle si to proboha. Takže tam dokupy všechno. A jo, tak aspoň to není žádný rychlej pokrok, že zbytečně. Divokej. Divoká. No, tím můžeme nechat zbylý hřebíky. Nohle není. Jo, furt čo, nohle jedno máme. Paráda. No, si tohle. Necháme tady. Jedno přihodíme sem. Jole, pět, jo, mi tady zbyde. Tak. No, ty prkná, pro boha. Tak, a už. Aleluja, no tak ty vole, po kolika, po tři čtvrtě hodině snažení. Mám domeček, paráda, no tak ty vorbeň, no přejdeme plynule. Malá kláda. No, případně u sebe hřebíky, ty nový, lano. 12 prken, učkej. My teoreticky... Lano je kolik? 6 přesně. Tak moment, tak moment. Tam tady vezmu, ty vole, tady chaos zase už. Vezmu tohle k sobě, dám zatím u sebe dělat nějaký lana. Pro jistotu, ty jsou tady taky, koukám, inventář na denním pořádku, tak. Mrž prkna, tam si můžeme... Jo, já mám to teď, mám to iron, teď vidím, to prostě taky mám kolem přihodit ještě, ne, asi. Vypadá tady. Jo, hoří to. Jaký tam dáme prostě. Pěkně se nám to odvíjí. Je, počkej, malá kláda, počkej. Jo, je tady další ještě balení, jo, dobrý. Já padlo, že vlastně nic se z toho dělali, ty prkna ještě. A dobrý, máme. Nepanikařil by. Tak, mohlo být všechno, ne? Teoreticky už i na ten. Bláznivý stolek. Dobrý, bíhal tam, počkej, tam bylo nějaký to, jo, tady, no, to hnízdo, nebo. Tak jsem mu říkal, sakra, plástev. Ale to jsem viděl, jsem někdo koupil nějakého toho tradera, jsem viděl. Taky, takže to asi budu se zaběhnout tam, nebo já nevím jinak, jak k tomu přijdem zatím, ale ještě tady teda barám, je to taky zaujal, ale tě neprší. Nebo jako, že tam přelejvám jenom vodu, nebo co. Mě moc nevytrhne to na dvakrát, ale počkej, o čem jsem tam mluvil. Já ten plot asi budem teda potřebovat, ale tady je komposter. Prkna hřebíky, taky ty nový. Jo, ale teď už je jedno z těch nových, jo. Nevím, můžeme tam, zkusíme to tam nasadit. Tak ho prkna mě vybejt a ty hřebíky. No, možná teoreticky a tady máme hotovo. Aleluja,
Aleluja. Konečně jsme se dočkali, tak ještě něco píšou. Startovací bod, vytvoření vlastní farmy. Dobře, a jak to teda... Ježiš, ježiš. To asi ne, tam ne. Tam, nebo tam, to asi blbost, ne, nebo... Tam bude spíš políčko, já si myslím, jako nechci se úplně hádat, ale... Nebo jako, kam to dá teda? Já to nechci dát blbě, když mě stálo takový úsilí Hergot to postavit. To chci dát nějaký blbý místo. Tady bych to spíš pak měl ohraničit tou, ne? Tím plotem? To ne, že jsem, ne? To je blbost přece. Je přístup. Dej on tenhle domeček. Já nevím. Lidi, poraďte, ale která myslím prostě. Nebudem se s tím nějak trcat. Tak. Farmářská dílna. Dobře. A to slouží k čemu? To slouží jenom k tomu, abych tam dal ten farmářský stolek. Chápu to dobře. Ničemu jinému. Který se nám kde zasek. Kde je? Je tady. Jako vážně. Vážně k tomuhle to slouží, kaž, který vypadá. Ale zase na druhou stranu tady vypadá tak blbě tady zrovna. Celé dobrý místečko jsme tomu našli. Počkej, musel jsem samozřejmě pojít na tohle místo, aha. Dokonce. No prosím, tak prosím, no tak jsem, no. Tak jsem, co tady máme? Malý políčko. Žiž, já tady vravím políčka jako já přímo. A sakra, ale tady máme, jo, skleníky na rajčata, vidím, cibulová farma, tadle, bramborová, kukuřičná. Tam to třebujeme prkno, hřebík pro změnu, kompost, pelík kompostu. A do prdele. A semínka. Jo, my potřebujeme brambory, my nepotřebujeme semínka, potřebujeme brambory, jasně. Tady toto máme, semínko. To budeme mít oškubem tam, co rostou, to už budeme mít oškubem. Jo, tak možná takhle tady roste, prostě se si mohli udělat aspoň políčko první nějaký. Asi tak, jo tak. Aha, no tak, takže potřebuju co, takže potřebuji udělat kompost a teprve pak můžu dělat políčko, jo. Ty krávo. A pak jako asi dávám sem, nebo to chápu dobře. Dobrý, no, tak jako super. Takže to znamená, že jsem s tím kompostem začal dobře už. Rovnou. Jo, tady rovnou. Budeme to potřeba víc na tom případě. No, jak to může dlouho trvat, tak já to nečekal týden, kdy má nějaký kompost. Na jeden kbelík. Ale jak na to mám dát jedno. Asi ven, ať mi to nesmrdí doma zrovna. Kolik dveřím, ať každá návštěva přijde, pěkně si načucha. Tady, to je to samý bodě, nebo já nevím, kam to dát, nebo dovnitř. To je blbost, ne, mít kompost vevnitř, říkat, ale ty, já nevím. No snad s tím kladivem bude přesurou, tak když to bude blbě, jak tím přesurem. Je to poprvé, že jo. Poprvé je to vždycky takový testovací, bolí to, děláte chyby, znáte to. Tak, open. Co tady teda, mám asi potřebovat, jo, kompost. A kbelík kompostu, potřebujeme kompost a kbelík. Kbelík vyrobíme, to jsem to někde viděl. Ten se vyrábí mimochodem z čeho? Scrap iron, dobře. A kompost, ježišmarja. Water bucket, potřebujeme ještě kbelík, jako tam nalejt vodu, jo. A vyrobím kompost. A bude dobře. Čekaj, nepotřebujeme, jo, plodnou zemi, jo, jo, plodnou hlínu. Water bucket, ješkovi zraky. Vyrobený věci, kompost, čiže, vyrobí to kompost, červa. A kbelík, jo, kbelík mi to vrátí, jasně, chápu, dejme tomu. No dobře, no tak to ještě tyhle potestujeme, takže potřebujeme kbelík, jo. Vyrobím ho tady, mám tam věci takhle hnedka z fleku. Nemám, vím, co tam nemám. Scrap iron tam asi nebude. No tam je. A jo, kdo bude. Dva rovnou. Takže teď musím zaběhnout. Jo, počkej, tam tím,
to bude možná to naplnění té nároby, jak mi to minule jsem se namrozčiloval, že mi to nejde naplnit flašku, že jo. Možná na to tam bude ta funkce na naplnění kbelíku u studny. Dobře, co tam bude? Písek a sláma, jo. Muset ještě vyrazit. Sláma tady, písek máme tady. Nebočka, jsem jí dal vlastně k jídlu tu slámu. Tak, blíčky máme. Hej, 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 máme. Jsem disjockey. Čkej, jo, venku je kompost. Tak aha, no tak to se mu dá dovnitř, ty se klidně. Bávě, jak to bude dlouho trvat. Čiže tam zatím dáme slámu, zatím dáme písek. A třeba jen co dál. Jo, fiber ještě. Fiber. Fiberu máme naštěstí, momentálně celkem dost. Já ho měl u sebe do pytle. Si nějak nevšim. Ej, vole, to je chaos zase už. Člověk, čemu mám tu hlínu, co jsem tam naškubal, tyve. Tak. Inventár. Inventár. Tak, jdeme pro vodu, která je tamhle. Hop. A hop. Je, tam je asi dohřela ta fočka už, co? Takže, fill containers. Třeba žádný kontejner nemůže být naplněný, no co děláte prdelné teda, nebo? Čemu teda tady to tlačítko je? Můžete mi někdo vysvětlit nějak rozumně. Čekej, no a to je pitná voda tady, ne? Ne, počkej. Jo, já jsem to nechal zaplý, milo, jsem hned rozjel a koukám. To nevadí, že to je pitná voda. Snad ne. Počkej, to je nějaký pomalejší. Musím mi to zdá opticky, no, asi jenom zdá. Aha, ale to je pomalejší, on ten kbelík je asi větší, proto se naplní. Počkej, jsem mohl dát rovnou tohle, když už nejstojíme. To je logické, že to je asi větší, tak to trvá díl, dobře no. Beru. Naplníme sebe asi rovnou, když už tady jaký stojíme. Koukám. Dobrý, dneska jsme se snad pracovali k nějakému farmaření. Důvod. Je strašně málo. Přibývá pomaličku, polevučku. Ne. Ne, ještě ne. Teď, aby to, jo. Tak. Jak jsme tady na tom. Čistou vodu máme. Trošku se neobědváme, nebo co vůbec za čas. A water bucket, je. Yeah. OK, tak to máme ready. Další krok. A nakonec tady to mě baví nejvíc na těch hrách nových. Zdejš ty začátky objevujete, poznáváte, jak to funguje, co je nového, jak co s tím. Sice vypadá jako blbec, když nevíte půlku věcí nějakých jasných. Ale to je riziko povolání, že jo, když nesete kůži na YouTube. Že jo, občas vás někdo setře. Takže co? Takže počkej, jdeme ke kompostéru. Máme kbelík vody. Tak. Takže teď můžu vyrobit kompost, jo. 2 minuty, můžu 2 rovnou, teoreticky. Ať budu vyrobený kompost, tak budu potřebovat kubelí kompostu, což znamená... Počkej, 5 kompostů potřebuju na 1 kubelí kompostu. Nejde to kompostu moc. A to vyrobí kolik tohle? 1, jo. Jo, počkej, vážně, jo. Aha. Plant fiber, hej, kolik tam máme heje. Tak to asi v dnešním díle nebude, ty farmička, no, musím navíc na hej. Aha, no tak dobrý, no, já si, že pro dnešní díl to stačilo. Příště konečně se k té farmě dostanu, dneska se čeká, že to zabere takovou dobu tohle, než postavím tady ten bláznivý barák. No jo, taky když ty půl hodiny řeším jenom hřebíky, ty vole, ne. Než si všimnu, že jsou to jiný hřebíky. Jo, dobrý, zábavná hra, fakt, jako. Vidíme, jak se to rozvine. Ještě jedna věc jediná mě. Ještě dneska otestujeme rychle, honem. Splašeně. Plenka, hřebík. Tohle si tam jako můžu nějak dát, nebo volně, nebo jak to funguje.
No, nevím, jestli tam měl dávat dřív, než tam dám to políčko. Tohle ty vole tady rozčiluje, to pak musím zajít vypnout. Tak tady svítí zase teď. Takže já děkuji za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, ať nepřijete o další videa, streamy na kanále. Ty sluníčko jako praží, nejbe se. Bo jestli je ten den tak dlouhý opravdu, že nikdy tu noc tady nestihnu za tu hodinu nebo kolik. Pěkný, pěkný. Kresevic, pepas. Psalovec, mě napadlo. Škoda, nepotřebuji. Já jsem to nezapl, hlavně koukám. Proč to tam musíš někdo zapírat? Už to mají hotové, aspoň jak belík, to za prvý. A zjiškej, dostanu ten belík, nebo počkej, nepotřebuji ještě nějaký belíky, teda, nebo umí dost belíků vlastně. Čiže třeba pětkát, to mi to vrátí vlastně tak belík, že jo. Tak si zase doběhnu pro vodu. No ale pak potřebuji belík tady na to zase. A to nevím, jestli mi to vrátí potom, když to spotřebuju, to asi musí nějaký belíky. No příště. Cajk, plot, otestujeme rychle a balíme to dneska. Tady je Los Plotos. Ježíš, aha, moment. Na základy a podlahy. A jak? Drop. Nejde. Na sakra. Zase nějaká záhodnost se tady na mě chystá, evidentně. Ne, drop. Já jsem tam něco... Někde jsem něco nechal, vlastně mě napadlo, že vidím tu bedínku. Ty rajčata, nebo nějaký plodiny jsem sbíral. Vlastně. Tohle nevím, no tak to zase, zase nějaká záhodnost, jsem takový to nějak tady vystavím si z toho tu zahrádku, ale co je vědně to nebude tak jednoduchý, zase jak si maluju, to je jenom drop prostě. Nebo jako to potřebuji na výrobu toho políčka, ne, já jsem to neviděl, ne. Kompost nejasná, nejde. Tak nevím, to zase všechno, užiš. Hrozný profil, sklo, bucket, rybíky, ty vole. Skleník rajčátka, krása, taky bude jednou, taky bude. Takže jo, díky moc, mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj.